Archeoskanzen Modrá je jednou z největších turistických atrakcí Zlínského kraje. Sám o sobě ročně přiláká 10 000 návštěvníků. A zdá se, že jich sem v budoucnu zamíří ještě mnohem více. V den 20. výročí fungování Archeoskanzen totiž představil další unikát. Jde o klenotnici Velké Moravy. Panteon zapuštěný 9 metrů pod zem, kde v současné době návštěvníci mohou zhlédnout výstavu s názvem Elity Velké Moravy. Jde o jedinečné poklady z hrobů objevených na Modré, ve Starém Městě, Uherském Hradišti, Sadech nebo třeba v Mikulčicích. Ten panteon je stavba, která i v historii byla stavbou, která ukazovala úctu našim předkům, bojovníkům, k hrdinům, ale i ke kráse umění. A my jsme se zaměřili právě na tu úctu naší šperku. A v takovémto prostoru, pokud vystavíme ty šperky, které kdysi vlastnila nobilita, ta elita Velké Moravy, je to úplně jiný pocit. Najednou si uvědomíme, jak ta naše kultura, jak Velkomoravané byli obrovsky vyspělí. Na vzniku klenotnice se podílela celá řada vědeckých institucí. Od Moravského zemského muzea v Brně přes Archeologický ústav Akademie věd, Masarykovu univerzitu až po Slovenskou akademii věd v Nitře. Spolupracovali ale také členové skupiny Velkomoravané, herci Slováckého divadla nebo Jiří Pavlica a Hradišťan. Autorem námětů, libreta i scénáře aktuální výstavy je archeolog Luděk Galuška. Ta výstava je kromě toho, že tu je centrální vitrina rozdělena na dvě části. Návštěvník vpravo uvidí, řekněme, lebku muže a v souvislosti s ní typické předměty pro muže, velmože. Je jasné, že to jsou třeba opasková kování nebo různé dýky, zbraně, meče, sekery, ale ne ledac jaké, jsou to prostě zbraně elitních bojovníků, elitních knížat. No a stejně tak v levé části té výstavy uvidíme lebku ženy a spolu s ní nálezy takzvané sadské princezny. To znamená nálezy pocházející z hrobu 209 ze Sadů, tedy Uherského Hradiště, v podobě zlatých stříbrných náušnic, krásného náhrdelníku s ostrankou jaderskou, z mušlí, z několika druhy prostě korálu a samozřejmě s prstenem a s dalšími prostě doklady jejího významného postavení. Současná výstava nabízí řadu originálů nevyčíslitelné hodnoty, které střeží nejmodernější technologie. Klenotnice s vybavením i technikou stála 70 milionů korun. Přes polovinu částky se podařilo získat z evropského dotačního programu Interreg. Přispělo ale také Ministerstvo pro místní rozvoj nebo také Zlínský kraj. My jsme na ten areál hrdí a proto jsme nejenom všichni radní, ale všichni zastupitelé podpořili právě vznik další části. Samotná klenotnice je unikát v rámci celé České republiky, no a my za Zlínský kraj říkáme, že máme rádi takovéto novinky, nebo vždycky, když jsme v něčem první, takže přesně to zapadá i tady do klenotnice a do toho, co tady dělá pan starosta. Klenotnice se v plném provozu otevře veřejnosti ve středu 26. června. Návštěvníci se ale budou muset na návštěvu objednat. Zpočátku prostřednictvím mailu nebo telefonicky. Postupně se ale rozjede klasický internetový rezervační systém.